Ještě předtím, než video začne, bych chtěl upozornit, že video jsem pojal více takovou humornou formou než seriózní, takže se tady snažím v tom videu být vtipnej. Pokud to vtipný není, tak sorry, jestli jo, tak mi dej like a užij si tady ten shitstorm. Čau. Určitě všichni z vás znáte stránku G2A. Já jsem si na téhle stránce koupil random Steam klíče, který mi měli dát hry jako je God of War, Spider-Man, The Last of Us, Days Gone a další nabušené tituly. Nebo aspoň to takhle tam bylo napsané. Když sjedu po tom velkém seznamu úplně dolů, tak to je napsané and more. A přesně tady nastává ten scam, protože za 30 € dostanu totální sračky. Teď už celkem chápu, jak se cítí lidé, co uvěřili předvolebním slibům. Očekávání jsou vysoké, ale realita je hrozná bída. A takhle přesně vypadají ty hry. To, co byste měli za tu cenu dostat, vůbec neodpovídá tomu, co dostanete. A my se dneska na ty hry podíváme, abych je aspoň nějak využil. Já budu rád, když dáte odběr srdečkem, like či koment, pokud tohle video sdílíš svým kamarádům, aby věděli, co přesně si nekupovat, a my se hnedka na to můžeme vrhnout. Na to, aby jsme se vůbec podívali, co to je za hry, tak musím jít na Steam, do mé knihovny a tady si dáme řadit dle nedávné aktivity. A když si jdu dolů, tak už tady nějaké ty hry vidíme. A jo, třeba vím, že tahle stojí 30 €, ale teď je v neuvěřitelné slevě 95% a stojí jenom €50. No, začneme s touhle hrou, já ji jdu stáhnout a jdeme se podívat, jaký to je klenot za 30 éček. Takže hra se mi úspěšně zapla, lobby nevypadá zas tak otřesně. Já si tady pro jistotu jenom dám Master Volume na tak 5%, nevím, jestli to vůbec pomohlo, ale OK. Uvidíme video, doufám, že jdu na ultra, ježišmarja, tak to bude kvalitka. Jo, tak věc, co si instantně vypínáme motion blur, jestli to jde. Neříkejme, že to nejde. Dobrý. Tak to je věc, kterou já úplně nenávidím na hrách, ale dobré. OK. Dešť. Hoří, ježišmarja. Hoří, tady musíme utéct. Nebo co mám udělat? Hallo? Open the door, please. Something went wrong. Já vím, že se něco stalo, ale tak... Kámo, a dost. Ne. Kámo, tak co mám dělat? Jak se odsud mám dostat? Jak to mám použít? Jak to mám použít? Tady není use. Tady není nic jako... Jo, interakt, aha. Kamo. To nejde prostě. Z toho pak už nejde odjet prostě. SC nefunguje. Ne. Nefachá to. Nefunguje to prostě. Skončil jsem tady prostě. A uvidíme, zkusíme to znova. V klidu. Ježišmarja, hoří. Ty vole, mám mé nohy, já se vidím jako nohama. Ne, kámo, nevím. Tady jsem asi skončil v té hře. To prostě nejde dál, já nemám jako co dál udělat. Tady není nic, co dál prostě. A prostě tady nemůžu nic. Já se snažím. Ečko, oboje, pravý, levý, všechno mačkal, nefachá to. Jo, tak tady jsme asi skončili. Tahle hra se vyhodnotila sama. Cybernetic fault. Kybernetická chyba. Závada. Prostě
Jdeme dál. Tak jako další tady máme Underwater Cycling. Která stojí 40 Eček. Nigga, what the fuck is this bullshit? Já ti říkám, jestli za 40 Eček to nebude druhý Cyber... What? Bro, what are you talking about, man? Tak my si jdeme zahrát tuhle peckovou hru. Ach jo, loading, ježišmarja, RGB loading, doufám, že mi teďka berou všechny to mutování. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Kamu to je, tohle je prostě browser hra. Dobrý, level 1, jdem na to. VSAD Shift Wheelie Space Break. Click to begin. Proč můžu jet ještě předtím, než mi to vůbec začalo? Ježišmarja. Oh shit. OK, tak to je. Tohle je moje hra. To je moje hra. Tohle je moje hra. To je moje hra. Jasný, jedem. Čau. Ne. Co je? Jedu? Asi jo, jedem. Chci aspoň ten jeden level chci dohrát. Jo, já to chápu. A proč mi nejedu? Já jsem si ty zvuky vypl, co? To je podle mě dobrý, já ani nechci slyšet ty zvuky, chci je slyšet, hrozně je chci slyšet, tak jdeme na to, to je proč jsem neměl zvuky. Jasně, klik to begin, jedem. Jo, takže ten... ten oxygen nemá žádný jako zvuk. Nebo prostě jako by to nitro nemá žádný zvuk. A jak tak vidím, tak mám ty... já se fakt snažím. Ale jak vidím, tak mám asi i nekonečno. Teď jako full tryhard. Nejedu na čas, jedu výškově. Kamo, to mapa je jak dlouhá. Kamo, tak to nikdy nedohraju. Teď to je nekonečné. Nebo jako je tohle cíl? Proč mi to zaseklo? Tady máš i převodovku. Normálně. Jdeme dál, level 2. A to song jede dobrý jako. No tak kámo, to jsou jiný Karpaty, ta serpentíny. Ne Karpaty, ale serpentíny. To nedám. Já nemám ani řidičák na kolo. Tak to byl jako stunt celkem. A ty rybičky tady hezky plavou, ahoj. Trochu na zadní to postavíme. Dobré? Ježišmarja, dobré. Já to dal. Díky, jo. Mě už jebne z té songy. Ještě jeden level, já si chci koupit lepší kolo. No kamo, tak tohle mapa je nekonečná, to jako sorry. Jasně, proč neudělat další? Kamo, to je jak Mafia 1 prostě nebo 2, 1 na tahu, prostě herní čas. Dobou, než někam musíš dojet. To nedávalo smysl ta věta podle mě, ale chápete, jak jsem to myslel. Kamo, já už jsem profík v té hře, normálně e-sportově to budu hrát. Poslední level a jdeme, ježišmarja, tak tady už ale jiný designy trochu. Kamo, ta mapa je zase nekonečná, tady to trochu rozulíme. Dobré. Ale brzdí trochu, Underwater Cycling dávám 38 sépiáků z 31 SpongeBobů. Tak a jako poslední si dáme závodní hru a to je Tanks Racing Simulator. Cože za... Actually přísahám, ta hra třeba tak
týden zpátky stála 30 Eček. Přísahám, že stála 30 Eček. 7. října 2024 vyšla hra a zatím žádná recenze. Tam budu první asi. Tanks Racing Sim flips the script on traditional racing games by bringing the rough power of military tanks to the high speed world of Formula 1. O ne. Co to je? Všechny tyhle hry jsou udělané v Unity, teda až na tu první. Ta v Unity nebyla. Ježišmarja. Champions mod, single mod, free mode. Dáme Champions, protože já jsem šampion. Kamo, jak to, že jsem mohl jet už jako předtím, než vůbec jako začal odpočet? Kamo, tak to je stuttering jak prase. Ale jedu. Je. Ježišmarja. Něco dělám Cčkem, nevím co. Mějte nějaký jako nastavení. Ne. Ježišmarja. Ježiš. Ale fanoušci celkem zajímavý, jako celkem živí. Vůbec nevypadá, jako by byli rozpláclí. Ach jo. Jako tohle je prostě hra udělaná jakoby z free nějakých jako asetů, co se mají stáhnout u Unity. A hození do sebe. Jako... Tak to je důvod, proč mám řidičák. Mě předjede ještě. Ne. Tak Blad se taky někde vysekal. Ale jako snažím tady mačkat jako nějaký jiný klávese, jestli tady není nějaký... Kamo, já jsem si nějak rozbil auto. Já jsem si nějak rozbil auto. Ono už nejede. Já něco zmáč a rozbil jsem si auto. No tak ten zlatý pist v životě nevyhraju. Já všechno rozbiju, všechno co jde tak rozbiju. OK, dáme single mode. Level, počkej, můžu jít do levelu, jo tak super, já nehrál level 1, ale můžu jít do levelu 10 už. Čum, prostě jako oni borci ještě nejedou a já... Proč mi nejede zvuk? Mě by zajímalo jako v čem se ty mody liší, když jako ta mapa je furt stejná jako třeba auta, asi že jsou tady jiný, nebo to... Borec se dobře portí. To je takovej ten borec, který prostě posílá strašní bomby v CSku a přesně když na něj chcete střílet, tak se takhle hejbe. Všichni známe ten pocit. Ale celkem svištím, jako... Mám pocit, že ten tachometr... Když dám next, co se stane? Jo, konec. Jako mám pocit, že ten tachometr trochu nefachal, jako když jsem se tak koukal. Tu jsem už jel, já bych chtěl prosím jinou. Co to je za... Chomo, co to tam je za budu? To jsou moje baráky. Husté. Jenom jako ten tachometr trochu nefachá, jako jedu 120... 103... Koukám na tachometra, nekoukám na cestu. Jedu teďka třeba 30 kiláků, ale tady mám 10, jako... Mám pocit, že to moc jako nefachá, no. A tak nevadí. Jako reálně by stačilo, aby tady tohle dali pryč a tady dole nechali tohle. A bylo by to úplně stejný, jak ta ručička ani není na středu. Ach jo, jako nevím, přestaly mi fungovat zvuky, nevím co je tohle, to absolutně jako za Santiago Bernabeu, nebo co to je, jako nevím. Ale to nemá textury. Ach jo. No a téhle hře dávám 10 bodů z 10, protože to byla největší pecka, lepší grafika než Forza Horizon 5, zvukové efekty, prostě masterpiece. Ale jo, to by bylo všechno pro tohle video. Ještě takhle na konci videa bych vám chtěl poděkovat za úspěch předešlého videa, kde je v aktuální chvilce 485 zhlídnutí, 41 lajků a překonali jsme hranici 30 odběratelů. Vím, že pro někoho tohle bude výsměch, jako takový číslo, ale pro mě to je něco neuvěřitelného, když de facto za 3 dny jsem šel ze 4 odběratelů na 31 a hlavně jsem čekal, že to video bude mít tak 10 zhlídnutí, 2 lajky a že bude mít tak 6 odběratelů dohromady.
tohle jsem nečekal, takže moc vám děkuju, doufám, že to video poroste ještě víc, na těch třeba 500 zlídnutí a doufám, že i podobný úspěch bude mít tohle video. Jak jsem říkal, tohle video jsem bral víc tak jakoby vtipně a nemělo být úplně seriózní, ale příští video už bude zase takové víc seriózní a koukneme se tam zase na nějaké jiné téma. A jo, pokud se vám tady tenhle koncept líbil, tak můžete dát like, odběr či koment, sdílet tohle video a jo, mějte se hezky a užívejte si život a nekupujte si random klíče, jinak budete zklamaní jako každý volič v České republice. Mějte se hezky.